Vyradíme, starter už to odmává, se říká pomalu, rozhodčí připravený, takže jdeme na to. Jdeme na Zanušek a první Studenová Bystřice. Tak pojďme, pánové, pojďme. Máme osvětováno brusku v nížku, takže pánové, držíme na palce, kde nám to vyjde, takže pojďme. Pojďme, zatleskejte, jdeme chlapi, jdeme. Už je voda. Dobře, jsme pěkně na mašina. Co mašina? To je dobře. To je dobře. Jo, to je všechno prvně. Jo? Máme na 328.